Dobrý den, dámy a pánové, hrajeme hru Champions Online Reload. Takže jdeme na to, je to Valorant. Jmenuje se Jarmír, tak když já mám kanál Jarmír, jako na YouTube, normální kanál. A takže jsem se rozhodl natáčet Champions Online, Shake a World of Dance, ale musím ještě nějak rozhlídnout takhle. Vidíte, hraju za ohniváka, musím jít za nějakým policistou, vyzvednout úkol a dostat penízky. To penízky mám vždycky rád. Já už vím, kde jsou ty úkoly. Až do 9 nebo nějak tak. Takže já mám i ten jeden ještě účet, který se jmenuje Jarmír XI. Ne, Jarmír XI. A tady vedle se Jarmír normálně. A takže vypadá, že je silný za tu druhou postavu. Jsem voják, který má zbraně. A já vám když tak pak ukážu. Ve druhém díle. A teďka si musíme sebrat nějaké ty kufříky. Tady jsou nepřátelé. Vidím poprvé. Takže kdybyste se divili, že mám takový úplně temoučký hlasek, tak je to kvůli toho. Nebojte, nemám 8 let, ale mám 12. Je to kvůli toho, že mám nějaký už starý mikrofon, no ne mikrofon, ale takový, mám prostě tenký hlas a já za to nemůžu, to mám už narozený. Sorry za ten kašel, jsem nemocný. Takže mám teďka možná mluví, nevím ani. No stejně se uslyším na YouTubečku, takže já prosím vás, nespamějte mě tam, že jsem malé děcko, nejsem malé děcko, je mi 12. Či třeba to je, ježíš. Co vám je, tady třeba někdo natáčí třeba Minecraft, kteří hrají třeba 7leté děcka. A jim neříkáte děcka takové, no a my budete říkat, že jsou malé děcko. Jako to si můžete víte co, můžete jít hnedka pryč, běžte prostě do šmodlávat do vašeho pokoje už modlám. Ale pojď už. Když ona se bojí jednoho, který tam vůbec není, no, kdo byl? No, to je jedno. No, takže uděláme tady tento úkol. A zdá se mi, že to pro dnešní díl je asi vše. To nějak víte nemocný. Takže dneska se můžete těšit na jeden díleček, dílečku Shakeu, protože bude třetí podzemí, třetí na čtvrté,
třetí podzemí, čtvrté, ježiši. Tak, čtvrté. A kam to teďka jdu? Jo, tam mám jít, dobré. Takže uděláme ještě tady tento úkol. A to bude asi všechno. Protože nemám ještě více než 15 minut, ještě zveřejním, takže proto musím se vycvičit. A stejně si musím jít už lehnout, protože můj krk to nevydrží. A musím si vzít sirup ještě. No ale to vám nebudu říkat, já vám nebudu říkat, co se teďka vezmu, ale dívejte, zde jsou takové lidi a to takové píš. Někdo jde po mně, jako dostal, no, dostal. Jako link vám dám do popisu videa, kde si to stáhnout. A nevím, to by bylo asi všechno do dnešek. No, nevím, jestli bude ještě další díl z tento. Že se tady postavím před tu linu. Takže já končím. Tady už je fakt, tady se to. Takže já to končím. Díky. No, takže já končím. Takže děkuji, že jste se dívali na tady toto video. Můžete mě podpořit lajkem i odběrem. Můžete dát i dislike, pokud se vám to nelíbí, ale nebyl bych šťastný. Jo, a ještě jednou je mi 12, není mi 8. Takže to bude vše a ahoj.